Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa na tady tomto trading channelu, ve kterém se podíváme, jestli můžeme tady tohle z breakoutu, který se nám tady pomalinku děje, z tohle z falling wedge patternu, tak jestli můžeme očekávat, že už nám skončila tady tato korekce a pojedeme krásně nahoru, jak jsme viděli i vždycky v minulosti po takové nějaké rezistenci toho downtrendu nebo falling wedge patternu a nasledovat další bull nebo jestli to je jenom past a můžeme tady sektor rezistenci očekávat nějaké Odmítnutí, případně půjdeme na nižší úrovně a naplní se nám tento pattern. Dneska si uděláme rychlou analýzu a rozebereme si to všechno podrobně, ať máme všichni jasno. Každopádně vy, co se tady noví, tak je potřeba vědět jednu důležitou věc. Tento můj YouTube channel se doplňuje s mou skupinou na Telegramu, kde já přidávám každý den analýzy na Bitcoin a co od něj očekávám, jakožto v minulosti, když jsem vás několikrát informoval, že přichází tyto bullish pohyby, nebo naopak pokles trhu, jelikož nám trh dával několik indikátorů. Je tam i odvětví, kde já sdílím své obchodní pozice. Jelikož videa nemůžu být každý den, tak jsou právě na denní bázi tyto příspěvky v mé skupině. Stejně tak tam informují i o altcoinech, u kterých očekávám, budeš pohyb, tedy to, že trh půjde nahoru. Když nedávno začal trh padat a dát se do korekce, tak jsem právě v této skupině informoval o tom, že očekávám buliš pohyby u několika daných altcoinů, které zatímco trh padal, tak tyto coiny ignorovaly tuto korekci a přinesly nám velké profity v řadě několika desítek procent čistého trhu. Do této skupiny se může připojit úplně kdokoliv, je to na aplikaci Telegram a pozývat si link do této skupiny máte v popisku videa a v připnutém komentáři. Myslím si, že Telegram znáte všichni, ale jestli někdo nevíce, to Telegram, tak Telegram je něco jako vylepšený messenger z budoucnosti a můžete si ho stáhnout do mobilu a bude vám chodit upozornění na mé analýzy. Stejně tak si to můžete stáhnout i na počítač. Pokud máte zájem sledovat fundamentální stránku, tedy nějaké novinky, zajímavosti a denní ve světě kryptoměn, tak mě můžete sledovat na mém Instagramu Tradeskipper, kde tyto věci dávám zatím pouze na své stories. My se jdeme podívat na dnešní video a co od Bitcoinu a samotného trhu můžeme očekávat. Bitcoin, Bitcoin Jak když navážu na začátek dnešního videa, tak ať víme o čem se bavíme. Zde nám aktuálně soupeří, co se naplní. Protože nám vstávají jednak sešel velký bearish pattern, head and shoulders, který má většinou takové zakončení, že jakmile prorazíme tady tento support level, vlastně spodek patternu, tak můžeme očekávat stejnou takovou nohu dolů. Ale zároveň nám tady zápasí W pattern, což je dvojité večko, které se tady takto krásně plní. A to, jakmile uzavře nad tady touto rezistencí, což je vlastně střed toho V, vždycky je to střed V, a pokud to zároveň tady prorazíme a potvrdíme v support, tak můžeme očekávat jednu takovou nohu nahoru, případně ještě takovou lens druhou. Co se mi líbí na tady tomto, tak je strašně zajímavé to, jak se nám to sešlo. Protože jakmile bychom prorazili tady tento support level, tak by se znehodnotilo tady toto dvojte večko, protože když jsme měli nohu tady, tak pokřivené dvojte večko nám ještě zatím nevymysleli, takže se znehodnotí tento W pattern. A zároveň, když uzavřeme nad touto rezistenční zónou a potvrdíme si ju v support, tak tím pádem znehodnotíme tady tento velký bearish Pattern, protože jakmile už uzavřeme nad tady těmito dvěmi rameny, tak je to znehodnocené a neplatné. Což je strašně zajímavé na tady těchto dvou patternech, které teďka mezi sebou zápasí a že to tak spolupracuje úplně dokonale v tom znehodnocení. Tady Teto nám řekne strašně hodně a k tomuto si ještě řekneme jednu připomínku na konci videa, co bude k tomu důležité, ale k tomu teprve dopracujeme. Než se dostaneme na ten čtyřhodinový graf, tak je teďka potřeba říct si, co se událo na tom jednodenním grafu, protože na jednodenním graf nám nastal krásný výkup tady z tohohle support levelu. Bitcoin dominance zároveň šla pěkně dolů a my už jsme na bitcoinové dominanci na úrovni 40% a jsme v hlavním historickém support levelu. Teďka, když ten Bitcoin rostl a dominance šla dolů, tak ty altcoiny měly velký prostor k tomu, aby střílely nahoru a rostly úplně jako krásně. Protože ty altcoiny teďka udělali klidně 20% odraz a to je úplně luxusní pro altcoiny, když Bitcoin roste ještě z takové silné oblasti a jeho dominance klesá. Protože, jak říkám, ty altcoiny potom mají sílu růst. Ono i teďka na tom Telegramu, do kterého si můžete připojit přes pozývací link dole v popisu videa, tak jsem tam teďka dával signál ke vstupu do tradeu, tady v to se levelu, takže teďka to je krásně v profitu. I teďka na tom Telegramu jsem tam dále zadával nějaké altkony k nákupu, jeden z nich byl Polygon a ten udělal teďka plus nějakých 25% odrast, to je úplně super, prostě 25% čistého trhu během jednoho dne a tak to jde úplně luxusně využívat pádu trhu a sledovat tu dominanci, co ona dělá, protože jak měla jde dolů, tady toto jde nahoru, tak to je prostě signál pro ty altcoiny, že budou moc střílet jsem tam dával vlastně i na Ethereum, že zajímavá oblast pro nákup je tady toto a máme tu krásný odraz, takže gratuluju všem mým Telegramovým členům, kteří sledujete tuto skupinu a kdo tam nejste, tak se můžete připojit stále přes link, který máte dole v popisku videa. Dostáváme se ke čtyřhodinovému grafu, kde máme breakout opět z nějaké formace, kterou jsme tady vždycky sledovali, že po jejím průrazu nám nastal konec korekce a něco podobného nastává teďka. Je otázka, jestli to je jenom past, nebo to tak reálně bude. A teďka se kouknu na ten čtyřhodinový graf a řekneme si, na co si dát pozor. Já jsem už dneska psal vlastně jednu tu analýzu, kdy jsem říkal, že jakmile prorazíme tady tuto rezistenční stěnu, tak poputujeme až do té úrovně plus minus nějakých 44 000. Kde máme rezistenční zónu? Jednak zde máme Fibonacci úroveň, hned si ukážeme jakou. Máme tady, když se natáhneme úplně low až tady nahoru, tak zde máme 0,618 Fibonacci úroveň a ta úroveň je pro nás aktuálně rezistencí. My tady v této oblasti máme celkově rezistenci z minulého cyklu marketu a to je pro nás první rezidenční oblast. Aby jsme mohli pokračovat v růstu, tak tady tuto oblast musíme prorazit, potvrdit si jako support a budeme moct pokračovat tady nahoru do této červené rezistenční oblasti na úrovni 45500 až 46600. Dokud se nám toto nepodaří, tak budeme tady na této bearish straně a budeme tady odmítání dolů. Jo, teďka ještě probíhá i potvrzovací fáze, kdy jsme prostřelili tady tento pattern a vrátili se to tu takto otestovat a teďka jdeme nahoru a zatím to tu nemáme potvrzené jako support, ale bude na to fungovat jako určitá oblast podpory, když se tu navrátíme, tak se to toho nejdříve budeme odrážet. Jo, takže je pro ten trh důležité jednak potvrdit se tady tuto rezistenční stěnu v support a potom, jak jsem již říkal, je tady tuto úroveň prorazit a potvrdit jako support, abychom mohli pokračovat do této červené rezistenční oblasti. Toto je první zastávka. Druhá, dosti důležitá zastávka je tady tato červená rezistenční zóna na té úrovni 46600, protože toto nám aktuálně slouží jako velká rezistence, protože tady tento sideways market, který tu byl několik dní, tak nám to tu sloužilo jako velká oblast podpory, v této době největší oblast podpory a nyní nám to slouží jako rezistence, takže bacha, by se tu nesalo nic takového, že tu dojdeme a tady takto jako poputujeme dolů. Je to oblast, na kterou všichni spolehají, protože jak jsem říkal, tady v tom byla velká oblast podpory, spolehala na to celý trh a nyní to je na oči, takže ti, co budou chtít vybírat profity, ti, co budou chtít čortovat, já samozřejmě taky tady, co jsme vzali trade, tak tady samozřejmě budu vybírat nějakou část profitu. A toto bude dělat téměř celý trh, nebo minimálně zkušenější, kteří ví, jak to tu funguje. A tady budou i lidi dávat shorty. Takže pro ty shorty a výběry profitu je to první taková zajímavá oblast. Tím pádem nečekám, že to tu prostředíme hned na poprvé takto. Tady to samé jsem říkal tady, že jak prorazíme toto a poputujeme nahoru, tak budu očekávat nějaký pokles dolů, protože opět je to velká rezistence a všichni tam budou buď vybírat profity nebo shortovat. A nasalo to tu úplně perfektně, jo? byl tu opět odmítnutí. A něco podobného, neříkám, že tu po, pojedeme takto, jo, o tu na 20 tisíc, jak bylo tady, ale že tu budou ti lidi vybírat ty profity, takže to bearish oblast. Takže toto bude další velká zajímavá oblast, kterou bude potřeba prorazit a potvrdit si jako support, abychom mohli pokračovat na nějakých 48 700 a to taky potom prorazit, abychom mohli pokračovat na 51 000. Tady tato oblast 53 500 je potom, jak když víme, oblast, která nám odděluje z poměrně krátkodobého hlediska bear market na bull market, a aby jsme se navrátili do krásného bull marketu, tak to tu budeme potřebovat prorazit a potvrdit si jako support. Tím by se nám naplnilo i toto dvojité Včko, zvrátil by se tady tento head and shoulders pattern a mohli bychom pokračovat potom na nějakých plus minus 58 tisíc. To je pro ten bullish scénář. Zatím jsme tady na berry stranách, protože máme před sebou poměrně dvě důležité rezistence. Z jedné nastává teďka to odmítnutí a druhou máme před sebou. A pro ten berry scénář, to jsem teďka viděl u většinu, ať už influencerů nebo já nevím koho, tak všichni, jak jsme byli tady v support levelu, tak řvali, jak jsme berry, že končí bear market. Prosím, lidi, říďte se fakty a ne pocity, protože za prvé, žádný bear tady ještě nenastal, z dlouhodobého hlediska jsme pořád nad tímto hlavním support levelem a nic jako podobného tady zatím nenastalo a jak jsem říkal minulé video, Velmi zajímavá oblast bude tady tato na úrovni 37 400 plus minus, kde se nám protinají dvě Fibonacci úrovně a i kdyby jsme propadli tímto support levelem, klidně se to potvrdili jako rezistenci, tak první zastávka bude tady. A tady tato oblast se nás bude snažit nějak tady navrátit zpátky a teprve tady se rozhodne potom pullbacku tady nahoru jestli se dokážeme navrátit na tuto úroveň, nebo se tady řekne, ne, ty budeš objemy tu nejsou, toto si potvrdíme jako rezistenci a pojede se dolů. Jo, pro mě bude rozhodující tedy tady tato úroveň. Fibonacci úrovně víme, že řídí celý trh. A pokud se tu střetávají dvě v jednom místě, tak je to pro mě velmi ale hodně velmi důležitá oblast, jak jsem již teďka vysvětloval. Já se řídím fakty, a i když byl tady ten index strachu a chamtivosti na desíce, když celý trh už se viděl na 30 tisících, tak prostě potvrzené to nebylo. Byly tu super bullish objemy, pořád jsme tvořili bullish divergenci, což jsem vám dával na ten telegram, a máme tu zatím krásný výkup. Jo? teďka budu rozhodovat tady tyto další oblasti, které budou pro ten trh důležité. Jaký ten point toho, co jsem chtěl říct, je to, že je potřeba vždycky si počkat na ten průraz dané oblasti a potvrzení, a potom je možné dělat závěr, že ano, prorazíme to, potvrdíme v support, jdeme tady. Jo, když toto potvrdíme v rezidenci, jdeme tady. Ale je blbost tady řvát ze strachu, že jdeme na bearish stranu. Ještě jednou to říkám, říďte se prosím fakty a ne pocity, fakt vám to do budoucna pomůže. Budu rád za nějakou zpětnou vazbu, jestli vám video pomohlo, dejte like na video, určitě mi tím hodně pomůžete a ukážete, že to má smysl. A jestli chcete sledovat tyto videa častěji a chcete na ně dostat upozornění, tak můžete dát odběr a u toho odběru určitě klikněte na ten zvonek, protože kdo neklikne na ten zvonek, tak mu nebude chodit upozornění a ten odběr je potom úplně k ničemu. My se můžeme vidět na mém Instagramu, kde dávám fundamentální věci každý den, nebo na mém Telegramu, kde dávám tady tyto technické analýzy, co od trhu očekávám, co očekávám za altcoiny, které udělají Super pohyby a jsou tam super profity. A tento telegram máte dole v oblížku videa. Já se vám loučím a přivám hodně štěstí a ještě více profitů.